konečně běžet. To byla jenom krátká obnovka pamětihodností. Běželi jsme kolem jednoho bloku už nejméně 6x, já už pak nemůžu. Tak se schováme za tu bednu. Třeba nás tam nenajdou. A i kdyby, je to lepší běžet. Tak ale honem, už jsou skoro tady. Přece se tu nikam nemohli schovat. Kde? Já to nemá ani cenu, už to tady schovat. Museli nám zase pláchnout. Jako ani to tak, ani se nám to nepovede. Oho, tak to ne. Nenecháme v ty rychlejší páky dál hanit naší pověst. To ne. Navrhuji převrat. Zvolte si mě za vůzce a já vám ukážu, jak je porazit. Tak jo, bydlo má pravdu. Ale jak si budeme říkat? Počkejte, koukejte. Nosím je u sebe už. Konečně nastala jejich chvíle. Víte co? Budeme se jmenovat Bratrstvo kočičí pracky. Tak jo, ale každé je správné bratrstvo. Budeme mít nějakou svoji hymnu. Ne? A to je víc vlastně co já. Kočma zhasne, kovbojové stichnou, sněže pirát tvář si zakryje. Rudé skvap se chvějí a pak smychnou, blíží se k nám ostra v prérie. A kdo to je? Mary, babička Mary, pan Kortňák za pasem, za drahou mačí lasem, solita Mary, babička Mary. Na spodní řece, řece, a chce, či nechce, půjde domů. No jo, to je jistě skvělý, že tu nejsou, ale je to tu určitě hlídaný. Odsud se už dneska nedostane. Máš asi pravdu. Tak si najdeme nějaké dobré místo pro bývá. Hele, co je to tu napsáno? Ujoubišek, nějaký prokletý jazyk. Angličtina, plantážní. Ty me machine, press this button to start. No to jo, no co to je? A k čemu je tady ten čudlík? To je přece stroj času a tímhle se to startuje. Tak pojďme, podíváme se do lepších zítřků. Jo, jenže chlapče.
na... To není tak daleko, že bude dostat. Máme dost velkou šanci, že nás někdo pozná. Ahoj! Mamo. Co jste vůbec za kluk? Neznáme se. Ty jsi Ptrubič? Ne. Já jsem Pšín. A Sidíče, co? Ještě jsem tě tady nikdy neslyšel. A tamto? To jsou tvoji fíky? No, nejspíš, když to říkáš. A co to máte v těch rukou? Vypadá to jako malé kino. Kino? Počkej, taková brzda být nemůžeš. Ty neznáš mobily? Ty jsi nějaký divný. To teda, s tebou. Proslova.
nesejde. A to jste z nás minulýho století, nebo co? To je dědičník od mladou generací přeci. No jasně, že nejsme z minulého století. Nejsme přece nějací blázni, nebo snad cestovatelé časem. A neznáte nás, nebo z nás vyhlašíte. Že ne, ale my už asi raději půjdeme. Naschledanou, nebo spíš teda s panem Bohem. Pís, a my jedeme na slova, ale ty hele jinde, to nikde neodstavím. Nedě hoši, nechci být škarohlý, ale myslím, že naše situace nemůže být více bezvýchodná. Nikdy. I když nespatříme naše blízké. Naše příbuzné a v tomto cizí. Ale v přátelském světě jsme ulici navždy. Nikdo. Nikdo už nezná jejich konečníky. Tomáš asi pravdu, Merfu. Asi si ty na to bude muset zvyknout. Snad to půjde časem. Kluci, nebojte, pojďte, zaspíváme si tu naši. Slávana starý letu, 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 bez moci jsme už jsme tu, jsme dále. Maminka nás pochválí, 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 že jsme jako cikáni, cikáňata. Slávana starý kléšípy! A tady mi to říká, že musíme doprava, ale ne. Mají zase ty magické klacičky. To budou stejný podivíni jako ty první. Zkusíme se jich zeptat. Za pokusy stedáme. Třeba se stane zázrak. A tady mi to říká, že musíme doprava. To snad ne. Ona je tam i mapa. To je to i takhle praktické. Nedovedu si představit, že bych jich sebou na výpravy nemusel tahat štosy. To je super, ale my jsme zatím jenom takový neorganizovaní. Přemýšleli jsme o nějakém turistickém oddíle. Jo, my takový kurt máme. To vám tedy můžeme všem vřele doporučit, až na pár incidentů úplně v pohodě. No, pamatuješ si, nekrapal, uvízný výšpitovní. To bylo jenom jedno. A nepeď to se, ale teďku, tak se nás chodujeme. Zbytovní chodbě, nejste vy snad rychlejší vy. To si píše jsou, tohle jste přece mi nejduší. To je červenáček. To je rychlejší, to je jako neznačka. To je šlechetní zachránci, nyní se můžeme vrátit z téhle doby zpátky do té naší. Cože? Stroj času? To já nevím, asi to nechce být snad jenom. Co jenom? Povídej! No nevím, jak náš kům pojmenovat. Nevěděli byste o nějakém jiném jméně? No, my jsme rychlé šípy. A šípy používali Indiáni. A ty nejrychlejší z těch severoamerických, počkejte, to ne. Čipe
vybrat šťastnou cestu. Vy